Já jsem odehrál nějaké zápasy, řekl bych, že mě to posunulo určitě dál. A je fajn, že jsem vlastně, když jsem nehrál za Ačko, tak jsem mohl nastoupit i na nějaké zápasy za Bčko, pomoct klukům a abych nevypadl z rytmu, abych nestrácel kondici. A řekl bych, že zatím asi můj nejpovedenější půl rok v mužském fotbale a jsem za to rád. Zlepšení proběhlo určitě tím, že jsem přes ten půl rok nabral nějakou kondici. A to vlastně komponuje se vším, že se mi líp pracuje s balonem, lépe se mi dýchá, takže vlastně můžu i víc chodit do soubojů a to je v české lize určitě důležité pro vyhrávání zápasu vlastně souboje. A řekl bych, že pozice v týmu je taky určitě lepší než na začátku. Já si vážím důvěry trenéru a myslím si, že to je tím, že na tréninku se snažím pracovat na 100%. A potom i ta důvěra je lepší, větší a dostávám ten prostor právě. Tak Baník to, a to asi nikdy nezapomenu. Na ten si prostě vždycky vzpomenu. Asi můj nejpovednější zápas, co se týče gólu a tak nějak vstupu do hry, protože jsem tam šel vlastně jako střídající hráč. A snad bude víc takových zápasů. Po zápase mi psali všichni příbuzní, kamarádi, třeba lidi, který neznám, tak jsem byl za to jako vděčný a jsem za to rád. Nečekal jsem to. Už od malička vzlížím k Messimu, protože se mi líbí ta jeho práce s balónem, i když já jsem trošku jiný hráč typologicky, ale myslím si, že určitě z jeho hry se tam dá přenést do mojí hry hodně věcí. Když to vezmu herně, tak mě se strašně líbí Osky. Už jak jsem tady přišel, tak se mi vlastně líbí ta jeho technická kombinační hra. A v kabině mi určitě pomohl i Standa Tecl. Vzlížím k němu jako člověkovi, protože se snaží pomáhat na mladým. A jsem za to rád. Tak Moses byl dobrý fotbalista, měl dobrou střelu, takže i v zápasech to šlo vidět, že to tahal hodněkrát na sebe. Ale v týmu je taková kvalita, bych řekl, že by to mělo jít poznat a uvolnilo se jedno místo na křídle. Takže bych mohl dostávat i šanci více já a zkusím nesklamat trenéry. Kariérní čas bych řekl, že je úplně jasná, dvě trofeje. A určitě bych u toho chtěl být s větší minutáží. Ale to je na tom, jak budu pracovat a jak se budu líbit trenérům v tréninku. A určitě být víc prospěšný pro tým, nějaké góly, asistence, produktivita.